ještě v letošním roce se zřejmě rozhodne, zda bude životní prostředí na Kralupsku narušeno zvýšeným leteckým provozem vlivem rozšíření letiště ve Vodochodech. Aby k tomu nedošlo, spojilo se město Kralupy nad Vltavou s okolními obcemi, rovněž dotčenými plánovaným mezinárodním letištěm ve Vodochodech, se kterými založilo sdružení proti letišti. Ve čtvrtek 25. června podepsali starostové obcí na Kralupské radnici memorandum obsahující nesouhlas s plánovaným záměrem výstavby a společný jednotný postup proti výstavbě nového letiště. Obce, na jejichž území žije téměř 30 tisíc občanů, deklarují v podepsaném memorandu, že chtějí využít všechny zákonné prostředky k tomu, aby realizaci letiště zabránili. Hodlají chránit životní prostředí a zdraví svých občanů před negativními vlivy plánovaného letiště. Starostům ani občanům se nelíbí, že nové mezinárodní letiště je umísťováno do hustě obydlené oblasti s přímými dopady na obyvatele. Dokumentace zpracovaná investorem letiště předpokládá 3,5 milionu odbavených cestujících za rok a 141 pohybů letadel v charakteristickém letovém dni. Pro zdejší občany by to znamenalo v průběhu celého dne obtěžování hlukem z přistávajících a vzlétajících letadel, dalšími emisemi z leteckého provozu a vystavení riziku leteckých havárií. Memorandum proti výstavbě veřejného mezinárodního letiště ve Vodochodech podepsali starostové obcí Dolany, Dřínov, Chvatěruby, Kozomín, Kralupy nad Vltavou, Líbeznice, Máslovice, Měšice, Nelahozeves, Panenské Břežany, Postřižín, Úžice, Veltrusy a Zlončice. Co očekávají starostové od společného postupu proti letišti? Já od začátku celého procesu v zásadě, pokud to nazvu boj, ale je to boj jako odborný proti záměru rozvoje letiště, tak já 100% věřím, že toto vyhrajeme, že odstoupí od záměru, protože to je čistě sobecký záměr jednotlivců vydělávat prachy na úkor obyvatel jejich zdraví a je to v zásadě i schizofrenický nápad, když se podíváte na mapu. Kdokoliv se podívá na mapu položení letiště a okolo vesnic, to není nikde na světě, kde by takovéto letiště leželo mezi takovým množstvím vesnic, v takovém dosahu, kolikrát kilometr i méně ke dráze, to zkrátka nemůže nikdo povolit. Sdružení obcí si najalo na pomoc v boji za zachování důstojných podmínek k životu mediální agenturu Ex Voto a objednalo právní poradenství. Cílem je připravit se co nejlépe na další veřejné projednávání záměru letiště a zabránit jeho rozšíření a přestavbě do plánované podoby.